Takže nazdar lidi, hlásí se vám Minimi ze serveru, je vlastně teďka na singlu. Takže o co jde? Rozhodl jsem se, že zkusím v FTB launcheru vyběhl nový modpack, čistě magický, jmenuje se Simple Magic. V jeho popisu je napsaný, že to není náročný modpack, že se odprošťuje od výhod technických a vanila věcí jakoby na těžení a podobně. Z názvu to i vyplývá, je to Simply Magic, je to HQM modpack a já bych to chtěl tu hru pojmout takové jako vysvětlující let's playe se zpětnou vazbou, protože spoustu věcí neznám, chtěl bych se naučit, spoustu věcí už jsem si nastudoval, ale prostě nechci to hrát stylem, prostě všechno bude vidět a tak. No prostě některé věci mě nebaví, je to furt dokola, tak prostě když nebudu mít ovce, tak nebudu běhat po světě a lákat je, ale prostě si givnu vajíčko a hodím ho. Jo, jako všeho s mírou samozřejmě, jo, ale no prostě budu čítovat, protože to chci hlavně se to naučit a užít si to, přijít na ty principy, protože přiznám se, co jsem tak jako, už jsem to zkoušel, takže chci se zaměřit hlavně na mod z Arc Magic 2, tak, co je, líbí se mi tenhle sít, na kterém mám rozjetý tam ten druhý svět, na kterém si to zkouším, takže povolím cheaty, protože prostě některé věci trapčit v branch mineu momentálně tím, že to chci vysvětlovat, učit se to, tak na to, abych sehnal 10 železa, prostě nepůjdu běhat do caveu a nebo hrát za kamerou, no prostě si je givnu. Jako říkám to na začátku, pokud se nesete dívat, je to vaše věc, já se to chci naučit, chci to ukázat a tak. No tak, co je tady důležité, je nastavit si tenhle ten alternate generování světa, on to píše i v popisu ten autor, seed je stejný, struktury, cheaty zaplý, takže jdem na to. Nejdřív vám to ukážu, proč to alternative se mi strašně líbí, protože on má dobrý způsob generování světa a líbí se mi to. Jako ten borec, co to dělal, si musel pohrát. Jo, jako, že třeba, já nevím, je tam vidět vodní eroze, to znamená, že řeky tečou v hlubokých údolích a podobně. Tak, kde jsme se objevili? Někde jsme se objevili. Tadyhle. Já to hned teda nastavím. Takhle. Zapneme tohle, rain zapnem a dáme utility, ne cheat, ale utility, tak. Prostě generuje to z města, a většinou teda na skále, nebo prostě v kopcích, nenarazil jsem na město tady dole. HQM, jo, čím se chci zabývat, je Ars Magica 2. Jo, tímhle se budem zabývat, tohle chci vysvětlovat a v tomhle chci poradit, protože bohužel Vikina i to, co natočil Direwolf, je na verzi nižší než 1.2, ve které proběhla spousta dneska je tam, myslím, 4, verze 4, pokud si dobře pamatuju. Takže no, teď nevím, co se sakryš, teď mi to vypadlo z hlavy. Jo, že spousta těch mechanismů se změnila oproti té 1.2. Na něco jsem už přišel, k něčemu pomůže tam... Tohle? Ne, to nevím, co je. K něčemu pomůže... Kde je ta struktura, co jsem vám chtěl ukázat? Sakrbli. K něčemu pomůže kniha, ta je taky jako kraftící. A to bylo někde tady, ne? Já bych jenom v rychlosti chtěl ukázat tam to generování té struktury, když tak to pauznu a vrátím se, jo, tady, jo.
hradby pěkně, město s přístupem, jo, prostě líbí se mi to. Ten způsob toho generování světa se mi strašně líbí. Jsou to takové kopule, jako teda hory, obě. A ještě nad tím přemýšlím, to město je vygenerované kapku jinak, než tam v tom mým světě. Ale jenom kapku, myslím, že já tam nemám ty hradby. Jinak je to stejný. Tak, jdem zpátky. Tak, Ars Magic. V podstatě, o co jde? Je to čistě mák, stáváte se mágem a děláte věci tím, že kouzlíte. Je to na suroviny poměrně nenáročný mod. Není těžký na suroviny. Jsou tam určité věci, které potřeba si pohlídat. Jako, že v naturální magie se špatně, že se pálí z nějakých surovin, tak ty je potřeba hledat, to jo. Ale jinak nějak extra náročný není. Jako třeba, že byste museli dělat, já nevím co, ale tady se zabydlíme, tady to vypadá zajímavě. Tak. Ale to jsem nechtěl ukázat, jsem chtěl ukázat ty zápichy. Kde to bylo? Tady jo, že jo, já to přeletím ještě, sem se vrátíme. Stavíme tady doma. Že od pramene, jo, padá říčka. Krásně, jo, jo, tady já půjdu proti proudu, je to. Proti proudu je to tady. Jo, že někde tady v horách pramení řeka, má své přítoky. Jo, tady je pramen, pěkně aj, jo, ve skalách, jo, pramení říčka. Teče, slévá se víc říček dohromady, potůčku. Jo, a erozí a dlouhodobým působením. Prostě, jo, nádherné struktury. Ta, jo, možná jsem minul to, co je tady potřeba. Ne, to není ono. To, ta surovina, která je důležitá pro tenhle mod. Ale zatím se mi nezahlédl. Ne, to je uhlí. Já totiž jsem nevyčet, kde, já jsem ji nějak haluzově natěžil, ale nevyčet jsem nikde, jak hluboko má být, nebo jo, prostě a vlívá se to. Tak toto je 100% nové, protože v mapě, kde já to mám, tady tu věž nemám. A mám naopak, mám... Jo, kde já jsem, ale tam... Já jsem zakotvil tadyhle, tuž... No já už ani nevím, to vypadá podobně a přitom jinak. No tohle vím, že tady určitě nemám, jo, v tom test světě jsem zakotvil... Tadyhle někde, protože tam byl druhý dungeon, takovej ten, co má nahoře barák. Ten, co má nahoře barák a dole obrovské plochy kdečeho. Ale vypadá to, že možná letím na opačnou stranu. Jo, 100% letím na opačnou stranu. Ono tadyhle. No to nevadí. Tak, ale už tady je něco, co vidím, co je důležité pro tenhle. Tenhle strom, je na ně i pak quest. Co jsem proved? Nevím, co jsem proved. Poberem si to. Proč to nejde kopat? Proč to nejde kopat, protože jsem měl špatný mod zaplý, že? Nevím, co jsem proved. No, tak jo. Jedem. Questy. V první fázi si musíme tady, já to teda přeskočím, on bude chtít nazbírat tyhle si rostlinky, já je zrovna poberu, jo. Odn. Roste poblíž těchhle stromů, jejich sapling máte taky, jo, je to z Ars Magica 2.
Stejně tak tohle, což jsou komponenty pro crafting a podobně. Já se to nechci sbírat. Což jsou, které pak to, jednak na to máte quest a jednak jsou důležité pro crafting. Tak, co máte taky získat sapling. A co je k tomu saplingu důležité, je, že je strašně jakoby rare, no, jejda. Malá pravděpodobnost, že vám padne. Jo, i když to vykácíme, prostě je malá pravděpodobnost, že vám padne, to je první zádrhel. A druhý, i když vám padne, tak on běžně neroste, protože tady něco, k čemu se říká Ethereum, což je zdroj té magické moci, to je to místo, kde jsem vybral, že se zabydlíme, tak to je jakoby čistá mana. A čistá mana, a on musí být v blízkosti zasazený, aby vůbec rostl ten sapling. No. Víte co, já si dám na to tadyhle nástroje. O kterých vím, že fungují, protože se mi to teď nechce v rychlosti craftit. Tak. To jsem ale lempl. Tak. Tak, Erzmečka, to vím, že budu potřebovat. Tak. A nepadl, že jo, sapling, ne. Prostě strašně malá pravděpodobnost, že padne. Tak, to nevadí. Jdem na to místo, kde jsem si to vybral. Tak, co tohle? To není ono. To nevadí. Tak já to tady trošku pročistím. A tím vás možná nebudu zatěžovat, já to teď pauznu a budem pokračovat, až to budu mít vyčištěné a připravené. Já jsem asi zmrzkl blbý tlačítko. Pardon, takže jsem zpátky, jenom jsem to tady pokopal, jsem tady osvětlil, vypnul jsem příšeráky, ať můžeme dělat v klidu. Takže první věc, co je, že tak potřebujete nějakou knížku, která vám řekne co a jak. Tak a ta knížka se udělá tak, že tohle je mimochodem Liquid Ethereum, to je ta magická šťáva, kterou pak můžeme využívat. A to se dělá tak, že do item frameu dáte knížečku a vidíte, pěkně se nabije tou magií a máme knížku, která nám to všechno vysvětlí. Jo, v popisu, já to zkusím, no to už nezvětším, že? To se mi rozhodí nahrávání. Mechanismy toho, jak funguje, jaké jsou tam věci. Tohle se otvírá teda mimochodem, to jsou pak kousky kouzel. Ty se jakoby otvírají až tím, jak to získáváte, jak se to učíte a podobně. Jo, to jsou bossové a podobně. Tak daleko ještě nejsem ani v test světě. Takže máme tohle, vezmeme si teda hotovo. A teď hlavní potřeby toho, abyste mohli dělat kouzla, jsou jakoby, no, kudník šopat, mě to vypadlo, stůl, na kterém se to dělá, a něco, co se jmenuje okulus, a tam si jakoby do toho, tam si rozdělujete talent pointy, nebo já nevím, jak se to jmenuje, skill pointy si tam rozdělujete. Takže jdem do toho, já jsem si neudělal crafting, že? Ne, vezmem si zrovna tady dřevo nějaké. Takže Oculus. Jak se dělá? Všechno je to
dělané na bázi hladký kámen, sklo, uhlí, dřevo a pak samozřejmě jiné suroviny. Toto už je speciální surovina, která tady roste ve světě, teda generuje se ve světě. Já jsem tady někde na ní narazil, to jsem si udělal kvůli jiných věci, někde jsem to zahlídl, sakryš. Ten blue topaz, kde já jsem ho zahlídl, někde tady byl vygenerovaný, tady už ho vidím. Block mode, jo, takhle vypadá ve světě, tak ho vytěžíte a máte. Tak, stone si dáme, hladký kámen. Říkám, nechce se mi to těžit, takže jedeme. Oculus, co Ulus? Ještě sklo a uhlí, jo. Sklo, uhlí je koal. A sklo je glas. Glas. Takže z hladkého šutru z půlky si uděláme tohlens. Jak to bylo? Šup, šup. Vševidoucí očko. Tak, máme okulus. Zatím ho nebudu jdeme dál. Tak. Jo, pergament. Ten zatím nemám taky. A feather a tohle. Tak si dodám pergament si zrovna givnem celý. Jak se to jmenovalo? No tak paper. Papír. Pírko jedno. A nevím, co bylo to poslední. Torčku máme. Tak, jdem na to. To jsou mimochodem ty pergameny, na to se pak zapisují kouzla, jo? Takže jich budeme pokračovat, potřebovat určitě hodně, stejně tak jako knih. Všechno ukážu, všechno vysvětlím, jo? Myslím si, že tady máme nějakých 10 minutek, snad vůbec něco stihnu, protože dneska jsem měl náročný den v práci, tak vůbec jsem rozhozený z toho celý. A ještě mi navíc někdo volá. Takže stopuju. Tak, OK, můžeme zase pokračovat. Table. Co jsem to? Nechtěl jsem to. Tohle jsem to. Tak, furt něco nemám. Co nemám? Planky mám. Pírko nemám. Já jsem myslel, že jsem si ho vzal. Nevadí. Tak to tam naskládáme. Pardon. Jo, že jsem měl těžký den v práci, tak to bylo takové o ničem. Tak a máme stůl, na kterém se dávají dokupy. Jak to poskládáme? Ne, on se dával takhle nějak a ještě se tak divně natáčel. Ale jo, může být. Takže to je stůl, na kterém se tvoří kouzla. Mrknem dovnitř. Tady se vám budou dávat jakoby, oni to tam nějak jmenují, shapey. Jo, jakoby to, co můžete, jakoby stránky toho kouzla, to znamená, odtud vybíráte a tady to skládáte. Momentálně mám stůl, který má, mám dva, už mám dva, který má jenom kouzlo, které kombinuje dvě různé možnosti. Postupně se ten stůl dá vylepšit, až že budete mít úplně mega komplexní kouzla a tak. Tak, to je, kde se rozdělují, jsou tady určité školy, jakoby magie, obrana, útočná obrana, nakopání a takové věci. Toto je pak něco, co jsem ještě úplně nepochopil, mělo by vám to dávat něco. Jo, že třeba když padáte, tak nemáte zranění od pádu a podobně. A toto jsou ty skill body, které máte si rozdělovat. Já zkusím si vzpomnět.
Který to potřebuju? Já potřebuju projektil určitě. Protože všechno souvisí se vším. Ignition, ne. Moc, gravity. Že by to bylo tady. Jej, damane. Tak, teď jsem úplně. To je nakopání. Tohle určitě, ale to jsou dva modré. A projectile nejlépe. Force damage. To nechci. Tady je projectile 3. Takže na to, co chci vám ukázat, základní kouzlo, nebo základní, jako v tuhle chvíli si myslím, že pro začátek velmi zajímavé, je, že se naučíme projektil, to znamená, že kouzlo bude dělat to, že něco vystřelíte a pak se stane nějaký efekt, který... Ups, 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 jsem chtěl. Tři, čtyři, po tři. Ojú. Nevadí, ještě nám chybí jeden, to dostaneme. Že dik, touch a dik. Tak se naučíme tohle z to kouzlo potom, není problém. Tak, to jsme měli, udělali. On nám totiž tady řekne, já to pletu páté přes deváté, tak snad mě pochopíte. Pak je tady, že sbíráte teda ty rostlinky, píšou, ve kterých místech se nachází. A vezmeme to postupně. Tady tu první, ta většinou pod tím stromem. Ze stromu padá sapling, který je ovšem velmi, velmi raré. No, kurník, když jsem to už říkal, vzácný. Tohle jsou další dvě, co jsou v podzemí. Tam si když tak zkusíme se běhnout a uvidíme, jestli na to narazíme nebo ne. A to jsou rostliny, které různě rostou. Jedna na poušti, jedna ve vodě a jedna nevyrostla. Nejvíce mi tady, jo, oplatilo boumílovat tady tu zeď a ona pak vyroste na vodě. Vejblům. Ještě nějaká vyroste? Ne. Tady druhá. Jo, jedna ve vodě, pak na poušti a v podzemí. V podzemí roste, roste, roste. Co tady vyroste, co nevyroste. V podzemí potřebuji hlínu, mám hlínu. Kůž. Stačilo udat nad sebe a zase boumílujete. Ne, proč to nejde? Proč to nejde boumílovat, že by tady bylo moc tma? Není co boumílovat, že? Tam musí být tráva. Nebo musíte v jeskyni narazit. Tady, jo, tady je další ta surovina. Ten chimerit. Výborně, jak není, jsou zase tak vzácné, dobrý. A ještě nám chybí ta poslední surovina. Hele, tak zkusíme v rychlosti se běhnout důle. Jestli jednak narazíme na nějakou. Jo, bude tam tráva. Teď nevím, jestli to... Jo, tam asi nic vidět není, tak já tady budu pokládat torče, ať něco je vidět. Tak najdu trávu, anebo tam prdnem, ale když givujem všechno, givnem i tohle, ne? Tak jo.
Tomcraft. Dobrý, nejde, nefunguje, dívnem si Gras. Ten už by bounívovat měl jít. Jo. A už vyrostla, jo? Zrovna vyrostla tadyhle. Další rostlinka, která je potřeba. Roste tady, jo, další. Ta roste ve tmě. Tak, to máme dvě, tady vyrostla další. Tak a poslední roste na té poušti a tam si teda zaletíme. Tady. Tohle hodíme do pryč. Do pryč, bone meal si vezmeme. A budeme doufat, ne? Roste jenom tahle mrcha. Nikde nic. Je jenom vodní. Možná potřebuje víc tého písku. Tak jo, jdem se podívat dál. Kůž. Zkusíme to tam, kde je víc písku. Nebo jestli potřebuje světlo, to je určitě nuda, že? Když je tady takové světlo. No tak. Předtím to teda taky prostlo mizerně, ale občas nějaká vyrostla, teď teda prd. Nebo musí být den. A tady je. Tak, jo. Desert rostlinka. No a pak nám chybí teda už jenom... No a teď. Asi na to musí být světlo. Tak a chybí nám ten sapling, já se teda přiznám, fakt jako padá strašně jako málo, pokácal se asi 5-6 stromů, než vůbec padnul, takže to teď řešit nebudu a cehnem dál kousek teda. Takže rostlinky máme, jo. To dám tady do té prostřední. Šup. Chybí mi ten sapling, ale ten teď řešit nebudu. Jo, ještě, co to je? Kde roste tenhle? A tenhle roste, myslím, normálně jenom. Ten myslím, že rostl jenom normálně v trávě, ale přiznám se, úplně si teď nejsem, pardon, listý. Jo, ten roste normálně v trávě. Jo. Takže jo, a ještě v podzemí teda ta modrá věc. Jejíž jméno si teď nepamatuju. Nepotřebuju. Tebe nepotřebuju. Sapling a. Vinteum dust. Jo, vykope se Vinteum a musí se přepálit. Jo? Jsem
to někde měl, ne? Už sebe ho mám. Tak. Tohle hodíme do pryč, takže jo, Vintrum Dust se přepálí a máte dust. Tolik teda k tomuhle. A teď to samotné dělání kouzel. Teď jsem si tam naklikal, že jsem se něco naučil. Takže tady dáte Book and Quill a můžete hledat. Já vím, že chci, aby, co jsem říkal, že budu digovat, že? Takže když se něčeho dotknu, tak efekt, který chci, tak aby to kopalo. Jo, a to předbíhám, protože ještě nemám nic, co se jmenuje Crafting Altar. Co to nemám, ten sapling, sakra. Jo. Podle návodu jsem někde četl, že by mi měl být co nejblíž s tomuhle a modlice, že prostě roste, neroste, že to je složité s ním. Hele, jo. Takže máme, tady píšou, kde se to dá sehnat a podobně, tak a teď. Skill pointy, to jsme si říkali, tady píšou, že padají z bossů, že získáváte postupováním v levelech a že můžou být někdy i v, no, že najdete, že ho najdete v, no, v těch podzemích, no, v dungeonech. A to možná zrovna si vezmeme tady tu jednu a uděláme si to. Jo, Infinity Orb vám padne, vycraftit se asi nedá, ne. Ale když si ho vezmete, tak vám se přidá jeden modrý point jako na výzkum. K čemu to je? Protože tady pak podle toho, jo, jestli vidíte, jak je to červené nebo to, tak takové, abyste to vyzkoumali, tak takový musíte mít tady skill point. A já jsem tady chtěl light, že jo. Tak už ho znám. Super. Hej. To jsem zase něco u to. Umáčk. Ej, damane, to budeme půl dne řešit jenom tohle z toho. Nevadí, hele, nevadí. Aspoň se to naučíme. Tak, a teď se dostáváme k něčemu, co, jak se vlastně ty kouzla budou dělat. K tomu je potřeba takzvaný crafting altar. Já to tady ukážu, struktura, crafting altar. Je to něco, co musíte postavit z materiálu, jako je, tady je crafting altar sám o sobě, tady jsou magické zdi, tady, nebo tady, ono vypadá různě, tady je laktern, to je takový stolek, ve kterém se to kompletuje a postaví k tomu tu strukturu. V podstatě do tohohle dáte tady tu knížku, jo, dáte ji do toho lakternu a pak musíte do toho altaru něco naházet, aby se to vycraftilo. A to, co tam musíte naházet, je toto a musíte to tam naházet v tom daném pořadí. To, proč tady rotuje ty různé materiály, je proto, že ten altar může mít, že ten oltář kraftící může mít různou sílu na různé typy kouzel. Jo? Tak jak je to tady, že můžete kombinovat až 5 různých jakoby kouzelných věcí, prostě strašně, čím víc toho nakombinujete, čím silnější kouzlo, tím teda, jo, to může, ale tím musí potřebujete větší altár. A tady podle materiálu můžete dávat ty efekty, že to kouzlo může mít víc efektů než ten základ. Jo, to znamená, když ten materiál, já používám Nether Quartz, tak můžete mít až 3 efekty v tom daném kousle jakoby navíc. A plus tady ten střecha, ten blok střechy, dává zase další. A když tam dáte sandstone, sluneční kámen, tak můžete až 10 toho mít. Já ho tam dám, postavím to na tu nejsilnější možnou variantu, protože je to skutečně až na ten sandstone, je to a popřípadě moonstone, je to běžně dostupné materiály. Takže jo, kvarc. Block of quartz, pak tam byl lever. Z těch, co tam je, myslím, jsem tam dával, nebo dáme tam dia, jo. Diamantový bloky nahoru, zatím, změnit se to může, není to problém. Tak, co to tam bylo ještě, a teď ty
ta kouzelná zeď tady a ta už se kraftí pomocí toho Vitaum Dust a Stoneu. To už jsou věci, které se dělají z těch surovin, které musíte nakopat. Jo? Já si je zase givnu a crafting artar je to samé, jo? Zase stone a Vitaum Dust. Zase si ho givnu. Tak. Je to struktura 5x5 ve světě, kam já ho dám. Dám ho asi doprostřed. 1, 2, 3, 4, 5. Na vyčet jsem někde, co? 4, 5. Vyčet jsem. 2, 4, kůž. Aha, no mám ho dobře, sakra. Vyčetl jsem, že by se bokama neměl ničeho dotýkat, ale netestoval jsem to, jo, takže uvidíme. Jeden, dva. Jeden, dva. Tak, jeden, dva, pak je diamant a pak jsou schody. Kvarc, schody. Bylo to takhle. Jež tři jsou. Aha. Tak, teď je to tady takhle. Tak, to je ze spodu, ta máme. Tady nám chybí diablok. Diablok. Šup, šup. Jo, ještě ten. Něco špatně, to by nemělo dělat. Nevím, proč to dělá. Tři, z té strany to budeme zapínat odtud. A to poslední bylo lektern. Jo, jednoduché jenom tři planky a jedna tadle, takže nebudu dělat, je to fakt jednoduchý. Ale možná si zase, jo, já padám totiž, aha, furt přemýšlím co, takže Tern a crafting. A máme altar. Vy to ne, proč nejde do něj vstoupit? Něco, jo, teď naběhl. Jo, už tam problikávak naběhl. Já to povyhazuju, v tuhle chvíli to potřebovat nebudu. Tak, no a teď vy tady dáte knížku a můžete se podívat, co tam je potřeba naházet. Runa, ukážu, jak se kraftí, nahážem tam. Vitaum Dust, Feather, jo, a tak dále, tak dále. Takže runa. Dělá se jednoduše jenom z cobblestoneu. Vitaum Dust tady máme. Co tam bylo? Pírko. Tam bylo pergament.
Je to tak, nebo jak se to píše? Parchament, aha, takže Vitum Dust. Raw fish, clay, oranžurné. Oranžovou. Parchment je nakonec. Clay. Jeda, co tam bylo ještě? Iron shovel. Iron shovel pickaxe. Tak. Je to jednoduché. Vy, když tady máte tu knížku, kterou chcete dělat, tak tam hodíte runu. A nic se nestane, protože tady mi chybí diablok. No to jsem zapomněl. Tak pojď za mnou. Že by teď to bylo. Tak to tam hodím. Jo. A teď vám ukazuje, co má následovat. Už tvoříme kouzlo, jo? Šup. Pírko. Rybička. Klej. Oranžová runa. Lopatka. Pickaxe. A nakonec kouzlo. Tak, a mám hotové kouzlo. Tak, kouzlo, když na ně najedu, objeví se vám tady interface. Teď nevím, co jsem to udělal. Když ho kliknete poprvé, tak vám dovolí ho pojmenovat. Já tam mám dig, to znamená kopej. A můžete tomu dát nějakou ikonu, jakou chcete, to je úplně šumák, fuk. Třeba tuhle dáte escape a máte ikonu. A teď, tak jak je tady to burnout, já vám to ukážu jinak. Burnout je něco, že když používáte magii, tak každým dalším používáním, než si odpočnete, tak se vám zvýší jakoby cena toho kouzla. Teď, abych ho zakástil, spotřebuju 10 many. Mám 500, dojdu, proč to nejde? Jo, tady je zase jenom pod sebe. Kůž z vrchu se dotýká, jo, takže z vrchu. Takže zakástím a teď se podíváte, tak už nestojí 10, ale stojí 17. A postupně, dokud si neodpočnete, tak to klesá. Mana se jakž takž regeneruje sama, takže to jde. A tím, že jakoby... proč to nejde? Asi neumí... Jo, tam je zase něco, že nemůžu stony, ale jenom hlínu. Že je to slabé kouzlo, musel bych prostě udělat jiné kouzlo. Tak a už mám level 2, tady je vidět, že mám magický level 2. Tím bych měl dostat další... Jo, další modrý blue point. Myslím, je tam napsané snad, že do 20. levelu dostáváte modré, do 50. snad červené a do 90. ten zbytek. No naopak, nejdřív modré, pak zelené a pak červené podle toho, jaký jste level. Tak, to je ke kouzlům. Já jsem chtěl ještě udělat jedno kouzlo, jenom tak pro zajímavost. Projectile a light. Bude se jmenovat světlo. Já ho nebudu craftit teďka, jenom ukážu, jo, zase by to bylo stejné. Výhoda na serveru, to, co jednou tady zadáte, se shiftem, to myslím, jde s tama dolů, jo, se shiftem dolů, tak to může použít kdokoliv na serveru. Jo, já tam dám teď to světlo, zás řekne, co tam mám naházet, abych to, ten pergament udělal, ale já to trošku zjednoduším. Já to vrátím tady. Nevrátím, protože už ho mám nachystané. Sakryš. Tak ho vyhodím, nevadí. Quill. Nahážu tam znova. Jo, v kreativu se vám tady hodí všechno. Nespotřebovává se mana, nedostáváte to přetížení. Takže v kreativu si můžete tvořit, co chcete, jo. Takže tohle a ligot. Light. Vetlo. A tady, ono to není, a hned vám vytvoří ten
to kouzlo, jo. Světlo, dáme tomu ikonku. A to je jednoduché, on dělá to, že... Mám tam projectile, ne? Božinku, co jsem to zase udělal? Light... Ne, lightning. Light jsem chtěl. Kurník taky nikdo neřekne. To byl blesk, ten zabíjí. Jenom tady light. Do prčic, teď jsem to zase vzal zpátky, že? Jej, dam mane. Projectile. Nahrazuje torčky, jo? A každým úspěšným zakouzlením se vám zvedají XPčka. Tak já se jenom podívám, jestli mám místo na disku ještě. Volno 58 mega, takže já už asi nenahrávám.